Mladoboleslavská společnost Škoda se už 90 let podílí na odborném vzdělávání. Automobilka sází na koncepci duálního odborného vzdělávání, které kombinuje teoretické znalosti s praktickými dovednostmi. V oblasti odborného vzdělávání se systematicky angažuje už od roku 1927, kdy založila celozávodní učňovskou školu. My jsme obrovským způsobem hrdí na to, že v průběhu těch 90 letech jsme dokázali vychovat na 23 tisíc absolventů a tady se obzvlášť teď potvrzuje, že to bylo správné rozhodnutí. Rozhodnutí spojit prvky duálního vzdělávání, dát studentům možnost se učit na nejmodernějších technologiích přímo s kolegy a s kolegyněmi z výroby. Takže těch 90 let je to pro nás velký milník, ale zároveň i důvod říct, kam má vlastně směřovat učňovské školství, nejen u nás ve Škodě Auto, ale konec konců i v České republice. A tady si myslím, že právě můžeme říct, že jsme v této oblasti lídry. V historii vzdělávání ve Škodě Auto najdeme řadu důležitých milníků. Vývoj na začátku 90. let 20. století si vyžádal investice do učiliště. V roce 2003 vznikla Vysoká škola Škoda Auto a ke stejnému datu došlo i k reorganizaci stávajícího učiliště. V roce 2013 pak vznikla Škoda Akademie, která spojila odborné vzdělávání žáků a vzdělávání dospělých. To spojení je vzdělávání mladých, nastupující generace, ale s těmi dospělými se tady ukazuje jako správný přístup, kdy například v učebně robotiky ukazujeme jak těm mladým studentům, tak zároveň zaměstnancům z výroby, s čím se vlastně potkávají hned paralelně ve výrobě. Takže v tomto směru si myslím, že je to sdílení znalostí, je to otevřená platforma, že měníme obrovským způsobem ten frontální klasický přístup, že nám vzdělání a učení se přináší radost. Automobilku Škoda Auto čeká v následujících letech dynamický vývoj v souladu s růstovou strategií. Aby byla připravena na nové výzvy, hodlá i nadále investovat do oblasti lidských zdrojů, tedy i do kvalitního a cílevědomého vzdělávání svých pracovníků. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.